Tuto reportáž vám přináší televize FilmPro, televize z vašeho regionu. Na Hojsově stráži proběhlo o podzimních prázdninách soustředění kytarového kroužku působícího pod Domem dětí a mládeže v Klatově. To je na táboře šlo hlavně o to, aby jsme se seznámili se všema dětma, se kterými vlastně jsme tady byli. Byly tady první ročníky, druhý ročníky. Bylo to fakt prima, vyráželi jsme na různý túry, například na brčálník a hráli jsme na kytaru. Dostali jsme dvě nové písničky, Niagar a Jupičete. Na táboře se dětem ve většině líbilo a bylo tady i dobrá kuchyně. Tábor byl uskutečněn pod vedením Kačky Bělochové a pod DDM a uskutečnil se 29. a 30. října. Jak se ti líbilo na tomhle táboře? Hrozně moc se mi tady líbilo. Ale první noc jsem moc nemohla spát, ale jinak je to tady super. Jak dlouho už chodíš na kytaru? No, jenom prvním rokem. A co už umíš? No, pár akordů a několik písniček už mi jakoby fakt jde. A jak se tobě líbilo na táboře? No, bylo tady super, poznala jsem tady hrozně fajn lidi a doufám, že ostatním se to tady taky líbilo. Jak se ti jeví naše vedoucí Kačka? Super. Jak dlouho už hraješ na kytaru? Prvním rokem. Jak se líbilo tobě na táboře? Líbilo se mi to moc, když jsem ze začátku měla strach, tak to bylo nakonec bezvadné. Jak rádi máte hraní na kytaru? Strašně moc. Taky strašně moc. Pokolikáte už jste na táboře? Já jsem zde podruhé. Já jsem poprvé. Jak se vám jeví naše vedoucí Kačka Bělochová? Mám jí strašně rád, je to hodně hodná paní učitelka. Je hodně fajn a srandé s ní. Jak se ti líbilo tenhle tábor? Hodně se mi líbilo. Jak se ti líbí příroda, která je kolem nás? No, hodně se mi fakt líbí. Jak dlouho už chodíš na kytaru? Jeden rok. Tady na tom táboře jsme byli i na jedné výpravě do Brčálníku. Tam se vám líbilo? Hodně. Mně se líbí nejvíc ty skřítci. A jak dlouho už hrajete na kytaru? Prvním rokem. Já také. A chodíte spolu do skupiny? Holky, tak co, jak se vám líbilo na táboře? Mně se velmi líbilo tady na táboře. Mně hodně. Hezký. Co máte nejradši z tábora s kytarou? No, samozřejmě to hraní na kytaru. Taky. Volný čas. Čau, holky, jak se vám líbilo na táboře? Moc. Velmi moc. Hodně. Co jste dělali, když jste měli volný čas? No, hráli jsme různé hry. Hráli. A odpočívali. Co se vám nejvíc líbilo v túře na Brčálník? No, asi ty skřídci. Skřídci. Hřiště. Jak na vás jeví příroda kolem nás? Dobře. Dobře. Hezky. Yeah.
Více reportáží z Klatovska můžete sledovat ve vysílání televize FilmPro. Tu si naladíte i na internetu. Stačí zadat www.filmpro.cz a již se díváte.